Čau lidi, vítejte u nového videjka ze hry Brawl Stars. No a dneska to bude takový trochu smutnější video, protože se tady rozloučíme s Brawl Stars klubem. Jak můžete vědět, tak už od roku 2022, dva roky, mám tady tenhle klub Gameři.cz.sk. Jo, to jsem jen tak jako pojmenoval, jen tak random. Je to přišel taky dobrý. Ale chtěl bych v následujících dnech se rozloučit s tímto klubem, protože hodně lidí jakože lívuje, protože nejsou tady nejlepší ty club eventy, jo, já se můžu přiznat, že to moc nehraju. A chtěl bych tento klub teda zrušit, protože ty eventy jakože moc nehraju a také nevím, jestli si založím někdy nějaký jiný klub. Je tady moc neaktivních hráčů, což je trošičku špatný. Nevím, kdy zruším tenhle klub, dám samozřejmě dopředu vědět. Je to fakt jako smutný a sorry všem, no, jakože nechtěl jsem tohle dělat, ale hej, už to bude dva roky, chci se taky podívat do jiných klubů, jo, jakože chci se podívat taky do jiných klubů a prostě třeba jen tak random a proto tady tenhle klub teda zruším. Někdy v příštích dnech dám to ještě do komunity a toto bude náš poslední mega pick v klubu. Takže RIP, toto je náš poslední mega pick, poslední community event v klubu. Je to hodně smutný, ale bohužel ještě jak jsme nedali ten Godzilla event, hodně lidí lívlo. Mám tam sami neaktivní hráče. Prostě kdybych měl všechny vyhodit, tak tam prostě nikdo nezůstane, což je fakt jako škoda. A sorry všem, co jsou v klubu. Fakt jako mrzí mě tohle, že jako musím udělat. Hodně vzpomínek v klubu jsme měli už od 2022. A díky všem, co se tam připojili za ty roky. Je to fakt super, že za ty dva roky náš klub má tolik historie za sebou. A rozhodně o tom udělám video a ještě ten klub budu samozřejmě rušit. Ještě nevím, jaký den, jak jsem říkal, dám to do komunity. A jo, bohužel, no. Já ještě počkám, než skončí tady tenhle náš poslední mega pick a otevřeme si náš poslední mega pick, jo? Tak jako RIP, náš klub a je to taky z toho důvodu, že se chci podívat do jiných klubů, jo? A jo, tohle by bylo takový kratší video. Já vám dám vědět, než ten klub budu rušit. RIP, náš klub. Tenhle klub je taky jakože nějaký ty roky starý a jakože musím se přiznat, že nebude to lehký opustit tady tenhle klub. Nebude to lehký po těch všech rokách, vzpomínkách prostě tenhle klub zrušit, ale bohužel, jo, prostě nemám k tomu víc jakože vysvětlení, prostě je to takový, že ten klub je takový docela mrtvý, je tady hodně neaktivních hráčů, prostě 11 dní, 19 dní, 1 měsíc, takže
je to fakt špatný a jop, já dám ještě info a zatím se mějte a čau.